Před františkolázeňskou restaurací pod Lipou se přednedávnem odehrál konflikt, který by bylo za trochu jiných okolností možné označit za běžnou hospodskou potyčku. Tento ale vyústil v obvinění ze spáchání trestného činu. Další zajímavostí je fakt, že jedním z jeho aktérů byl strážník městské policie. Obvinění z trestného činu loupeže jsou dva mladíci z Chebu. Jeden z nich je strážník městské policie sloužící v Chebu. A tito dva mladíci 23. ledna několik minut před půlnocí ve Františkových lázních před restaurací pod Lipou napadli fyzicky 22-letého mladíka z Plesné. Přitom mu měli odcizit 60 německých marek. Napadený muž rovněž utrpěl drobná poranění, která si vyžádala lékařské ošetření. Jak se nám podařilo zjistit, všichni aktéři byli v době konfliktu ve značně podnapilém stavu. Obvinění navíc popírají loupežný podtext tohoto incidentu. Tomu by napovídalo to, že po zadržení se u nich údajně odcizená částka nenašla. Jak nám dále sdělili policisté, mělo by v nejbližší době dojít k rozšíření obvinění na další osobu, která se v době konfliktu nacházela před restaurací. Případem se nadále intenzivně zabývá Chebský úřad vyšetřování.